A dobrý večer. A výborný týmový výkon, podpořený výborným golmanem. A každý aspekt toho zápasu jsme hráli zodpovědně, hráli jsme obětavě a byli jsme za to odměněni. Já souhlasím s tím, co kolega říkal, když se dostali do dvoubrankového vedení, tak zápas kontrolovali, hráli disciplinovaně, hráli s pukem zodpovědně. My jsme se prostě nedostali do brankového sektoru a když už jsme vystřelili, tak se to zblokovalo. Já říkám, že se kluci nesnažili, ale prostě jsme nedostali tam, kam odkud se dávají góly.